Zdravím vás, milovníci série Assassin's Creed. Tady Jekyll Haven a vítejte u dalšího dílu mojí Let's Play série ze hry Assassin's Creed Valhalla. V minulém díle jsme s Eivorem vyplenili jeden klášter a získali důležité suroviny pro výstavbu a vylepšení naší osady Ravenstorp. A mimo to jsme ještě navštívili starého kámoše Hightema z Bratrstva asasínů a naučili jsme se to, co k sérii Assassin's Creed neochvějně patří, a to je skok důvěry. No a teďka jsme přímo na vyhlídce kousek nad naším táborem. A je to vyhlídka, kterou můžeme synchronizovat, tak se do toho pustíme. Má název Ragnarssonova vyhlídka. Takže má zřejmě něco společného se synáčkama Ragnara Lodbroka. Tak jo, tak se podíváme nahoru. Něco tady máme. Něco zajímavého, co by se dalo ukrást. Sem s tím. No vidíte, železná ruda a nějaká kůže. Paráda. Aspoň něco. Tak se podíváme úplně nahoru. Ne, šípy už se brát nejdou, těch máme plno. Hele, je tu nějaký vzkaz? Takže, co tam píšou? Squatterova poznámka. Minulý týden to byl smích, písničky, ohně a vůně pečeního sládka. O den později jsem neslyšel nic jiného než dupání králíků a krákání vran, co se živili zbytkama. Teď nevidím nic než lehký kouř a hořící uhlíky. A armáda vedená syny Ragnara je pryč. Mnozí by v tom viděli to, co to je, opuštěnou osadu, nechanou na pospas zkáze. Ale pro kováře v téhle opuštění krajině to je poklad. Seberu nástroje a zbraně, co tam zůstaly, a přinesu je tátovi. Co je poctí, teda spíš co v pořádku, to prodáme, co je rozbitý, to rozstavíme. Nesnáším dány za to, co berou, ale miluje za to, co nechávají. No pěkný, takže Ragnarovi synové někam zmizeli a tady někdo, kdo viděl opuštěný sídliště a využil příležitost to vyrabovat. No nic, jdeme na tu synchronizaci. Křížek tady dokonce, jo? Zajímavý. No páni, to je pěkná krajina, to je něco jiného než to mrazivý Norsko. Dobrý, synchronizaci máme dokončenou. To tamhle jsou nějaký hory dokonce tam vpředu. Tam se taky někde podíváme. Tamhle, tady a tady jsou nějaký velký ruiny. Ledecester. Tak tam se budeme muset podívat. Tamhle je toho hodně, ale tam je někde tím směrem náš tábor. Tak jo. Tak skok důvěry. Tak dobrý. Takže vyhlídka je synchronizovaná. Tak co pak máme tady v okolí? Jo, další vyhlídka. A tady dokonce dole u řeky je jeden zílot. Takže bychom si ho vyzkoušeli. Jo, vyzkoušíme si ho, za pokus nic nedáme. Aspoň uvidíme, jak to bude vypadat.
A bude to zřejmě stejný asi jako souboje v Assassin's Creed Odyssey s těma žoldákama. Nebo s těma lovcema odměn, jak jim říkali. A vlastně zjíloti jsou najatý žoldáci. A měli by být docela tuhý, tak uvidíme. Tady vylutujeme nějaký poklady. Nerostný, co potřebujeme. Sakra. To jsem se měl radši ušetřit. Musím opatrně, neplejte vám zbytečnou lékárničku. Se dolečím aspoň trošku a uvidíme. Pořád na to nikde nevidím, ale jistě tady někde bude. Nic, přeplavem to. Naštěstí tady nemůžeme zmrznout. Tak co, ukáže nám Havran, kde je? Zatím to tak nevypadá. Měli by hlídkovat někde? Asi zřejmě u cest. Tamhle někde je. Ne, sakra, jsou divoký prasata. Od těch se radši budeme držet trochu dál. Jo, on je až tady? Jo, on asi jede po cestě. Vezmeme se na to koně. A radši se zamaskujem. Nemusí nás hned poznat. Tamhle je. Venonis. To vypadá na nějaký ruiny. Těch taky ve starém Řecku bylo hodně. Identifikován zílo. Tak se podíváme. Tady ho máme. Redvalda. A potřebujeme na něj Suggested Power 90. Tak co pak tady o něm píšou? Redvaldův otec byl bohatý lord, kterého Redvalda zavraždil v jeho posteli. Ne pro dědictví, ale pouze pro potěšení. No hezký. No, tak to bude teda moc příjemný chlápek. Aspoň si to vyzkoušíme. Tak pojď, mě neujedeš. Oh, sokra, ten nás pěkně sundal z koně. No, tak na tohle asi jen tak nemáme. Ten nás dostal na první dobrou.
Tak ještě jeden pokus. To on se bude schovávat. Tak uvidíme. Jo, sakra. To hází oštěpem docela přesně. A do háje. Ne, tak to už znova zkoušet nebudem. Tohle fakt už radši ne, to si počkám na někoho, kdo má menší suggested power. Tak se radši vrátíme zpátky do našeho sídla. Určitě tam na nás čeká nějaký úkol. Tak se podíváme, co mám pro nás run 2 na naší mapě. A nejdřív se podíváme, jestli nemáme nějakou novou poštu. A vydá, něco tady je. Poznámka od Sunivy. Eivore, bohové nás prokleli. Saská a Batyše jménem Wulfhilda dorazila do malé vesnice na západním předměstí východní Anglie a rozšiřuje pohádky o obávaném monstru. Zatímco já jsem tu bestii ještě neviděl, neviděla, ona tvrdí, že se toulá po venkově a zabíjí dobytek. Abatyše si přeje tu hrozbu ukončit, ale nemá zkušenosti pro bitvu se skutečným Draugrem z podsvětí. Tohle je šance získat slávu pro náš klan. Podpis Suniva Zvěd. Tak Draugr nebo Draugr, to je něco jako nemrtvej nebo nějaký démon. Tak to bude zajímavý. Asi nějaký speciální monstrum z legendy o Beowulfovi. No vidá, vidá, vidá. Tak to bude humba za nějakým monstrem. Kde pak to až je? Byl to až tady, na východní Anglii. No, zatím si to necháme, budeme pokračovat spíš tady. Pak to je. Jo, status Ravenstorp, co vybudovat dalšího, takže máme kováře, máme kancelář asasínů. To bychom mohli vybudovat ještě dál. Zbývají nám tady stáje, obchodní stanice a kasárna. Tak, zajdeme za randvy. Vidíme, co nám řekne. There you are. No jasně, že jo, kde jinde bych byl, teď jsem přišel. You wanted to see me. As Sigurd has so ordered, it falls to us to expand our presence in England. He wants to forge alliances, ironclad, with every Norse, Dane and Saxon here. Right. We are the outsiders here. Making friends will help. Where do we start? My scouts come and go daily with interesting news and tidings, and I'm beginning to get my bearings in this fractured land. As I learn more, I can give you insight into each territory before you commit to a journey there. Of course. Once you have gained an ally in a territory, return home and speak to me. We'll decide your next move then. I understand. So, where do we start? You have two options just now. Join Sigurd in Leicestershire to the north and meet with the sons of Ragnar Lothbrok. Or head south to Grantabridgeshire to meet an army of Danes led by one Guthrum Jarl and his second, Soma. And what's more, our young friend Hytham has been conferring with contacts of his own in the cities. I added his information to the map if you would like to know what he has discovered.
Tak se na tu mapu podíváme. I want to see the Alliance map. My tady máme alianční mapu. Takže pokud chcete své osídlení rozšířit po Anglii, až klanci musí budovat alianci. London, to je moc těžký. Jo, tady se můžeme připojit k Sigurdovi a tady je ta druhá možnost. Tak zkusíme tuhle. Tell me about Grandbritannia. A force of Danes, called a summer army by the Saxons, is camped north of Grandbridge at some ruins across the river. We should curry favor with their leaders, Guthrum and Soma, if we hope to win their trust and allegiance. My scouts did not meet them in person, so I can say little for the state of their army. Consider this a starting point. Tak zkusíme to Grandbridge. Ještě dáme info o tomhle. Tell me more about Leicestershire. I should like to join Sigurd soon. He traveled to a town called Repton to meet Uba and Ivar Ragnarsson. As I hear it, they are on the verge of exiling the current king of Mercia with the hope of installing a king of their own. A bold endeavor. I should be there to help, however I can. I think you should. Tak kam se teda přidáme? Z Gurdovina půjdeme. Karlu Guthrumovi. A půjdu asi sem, to bude asi lepší. I will leave right away. Good. And may the blessings of Freya follow. Tak jo, takže teďka se musíme promluvit s vůdci letní armády. Táboří severně od Grandbridge, v jejich ruinách přes řeku. Pak je tohle. A obchod přišel do Ravensthorpu. Ale, protože tady je nějaký spojení s Irskem. Mluvil o tom Haitem. Ve stech něco je. Jo, to je tohle, teďka nově. Jo, tady máme na raidy. Slyšíme se. Tady už je na Irsko, přímo. Tady, to je na ten datadisk Wrath of the Druids. Takže Eivor musí otevřít říční cestu do Ravensthorpu, což se stane jenom uzavřením těch aliancí v Leicestershire a Grandbridgeshire, jinak to nebude fungovat. A na Francii a na tohle prostě nemáme. Někdy jindy. To prostě nemůžu odolat. Tak jo, posadili jsme se na trůnu. Ještě se podíváme, co bychom tady mohli zbudovat, jestli na to máme peníze. Abych vybudoval nový stáj, ale stejně na to nemám prachy. Tak ne, někdy jindy. Jo, díky, to by mě nenapadlo. Musíme udělat zase další nájezd, aby bylo za co postavit něco novýho. Tak označíme náš nový úkol. Ten je až tady. To je jenom trochu dál, tak to nás čeká další cesta. Vedle. Tak jo, takže máme zraný první velký úkol na Alianci a ten si dáme až příště.
tady dnešní video končí. Děkuju vám všem, kdo jste ho zvládli sledovat až do konce. Pokud se vám moje video líbilo, dejte mu like, sdílejte ho. A pokud se vám moje tvorba líbí a chtěli byste mě podpořit, tak mi hoďte na kanál odběr. Od mikrofonu zdraví Jekyll Haven. Díky za pozornost a naschle příště.